V prvním kole jsem volil Karla Schwarzenberga. Bohužel jsme na letišti, takže se dostávám do situace, že odlítám a nebudu v pátek a v sobotu v České republice. Ale podařila se mi jedna věc, že jsem se vyspároval. Kamarád, který ve volbách jeho kandidát neuspěl a nepostoupil do druhého kola, jsem ho poprosil, jestli by nešel volit, vlastně neudělá nic proti svému svědomí a mě pomůže. Takže byť budu mimo republiku, tak dál budu volit Karla Schwarzenberga. Prezidentské volby nejsou politické volby, ale jsou to volby o osobnosti. A pro mne Karel Schwarzenberg je tou osobností, která nás bude dobře reprezentovat nejen doma, ale i v zahraničí.